14 měsíců trvala odstávka výroby v Aircraft Industries Kunovice, největším tuzemském výrobci dopravních letadel. Do práce dnes znovu přišlo kolem 800 zaměstnanců. Ode dneška budou opět pobírat 100% platu. Do této chvíle byli doma se 60%. O příčinách změny k lepšímu pátral Josef Kvasnička, který je před kunovickou firmou. Josefe, pěkné odpoledne. Vrátili se po tak dlouhé pauze do práce všichni zaměstnanci nebo někteří v mezidobí podali výpověď? Po roce a půl už bylo otazníkem, zdali se firmy podaří znovu rozjet výrobu. Nakonec se tak stalo. České televizi to potvrdila jak generální ředitelka, tak šéf odboru, oba s viditelnou úlevou. Doma na 60% bylo posledních asi 40 lidí. Ti jsou ode dneška všichni v práci. Desítky dalších ale zůstávají v takzvané zápůjčce u tuzemských leteckých firm, například letiště Praha nebo Aero Vodochody. Tato zápůjčka ale potrvá jen do konce léta. Od září už je firma znovu chce mít tady v Kunovicích v plném stavu. Firma má ambici letos vyrobit 12 letadel, jedno do Indonésie, zbytek do Ruska, tvoří už také plán na rok 2018, ten hodlá navýšit na 15 letadel. Vše ale zdaleka růžové není, protože firma přišla asi o 150 lidí, části lidem dala výpověď, někteří odešli do důchodu, ale někteří se taky nevrátili a pokud se jednalo o zvláštní letecké profese, jako například nýtaři nebo lidé z kontroly letadel, tak se firma bude snažit dostat zpátky do své výroby.